Zdravím vás u dalšího BBOčka. Jsme na BBO 9 z Ličínský 9. Tak uvidíme, kolik se nás tady nakonec sejde. Bude to něco přes 50. Tak jdeme na to? Celkové číslo účastníků 9. BBO 9 se nakonec ustálilo na 52, což, jak jistě uznáte, je na večerní turnaj velmi slušné. Tradičně na všechny hráče čekaly ceny a snad všichni si brousili zuby na tu v uvozovkách hlavní, kterou byl tentokrát preso přístroj Chibo. Ale i třeba takovou žehličku na vlasy nenápadně okukoval světe divce Zdeněk Žabka. Ceny se ale rozdávají až po celé kvalifikace, to už ví každý, a tak se nejprve bojovalo o to, kterých 32 hráčů postoupí do semifinále. První 3 kilo si hned v první rundě vyházel Honza Kaňka, následovala ho Anička Petáková a Michal Brambora Janovský. Všichni 3 dostali po 100. Na další 9 třístovkáře už místo prašulí čekali drinky. Vzhledem k tomu, že mi opět tradičně ředitelka znemožnila postoupit a bojovat tak o mety nejvyšší, šel do semifinále pod čarou se krčící Luboš Slezák. Černý Petr tak v podobě prvního nepostupujícího místa zůstal Evičce Patrovičové. Smutnit ale v žádném případě nemusela, protože se na ní usmála šťastná plechovka. Tak tady vidíte tu, která vyhrála šťastnou plechovku. Já už mám tady. Úžasných 3020 korun. Evičko, ty jsi byla první nepostupující, ale vůbec ti to nevadí. Vadí, já jsem chtěla vyhrát první ženu v turnaji. Čili ty 3 litry, jako to je takový tak nic moc. Pro mě je takovej... Ne, je to krásný, jsem šťastná a zítra asi pozvu Antonína na oběd, na večeři. Vedle šťastné Evičky byl taktéž docela potěšen Pepa Colon, který si odnesl preso přístroj, ale šupem zase k bojům na drahách. Jak už bylo řečeno, do semifinále šlo 32 hráčů, kteří ve 2 rundách bojovalo o 16 finálových míst. Do finále se nakonec jako první nepostupující nedostal Petr Pekár, ale bojoval statečně. V finále už bylo tak trochu hop a nebo trop. Řada Rafanů chtělo samozřejmě bojovat nejen o body do celoročního pořadí, ale hlavně o celkové umístění v turnaji. Zvláštní ocenění jako trubky večera by si zasloužilo duo Větrovský-Janovský, které se po první hře drželo v první šestce, aby v té druhé jako má vnutím kouzelného proutku zcela propadlo. Naopak bedna utekla Žabákovi. Čerstvý vítěz Sviany Prák, Jára Čižinský, si dokráčel pro 3. místo. 2. místo obsadila Miluna Mio Miluška Nováková a šampionem se stal Roman Venclíček. Šikovnej kluk. Romane, ty jsi to tady všechno úplně vysekl, ty jsi šampion. No, ale je to strašně těžký, tady házet čísla 300, 260, aby člověk si zůstal vůbec na bedně, takže je to obrovsky těžký a je to těžký turnaj, když je to 9, je to těžký turnaj. Tak já myslím, že každý turnaj je těžký, ale myslím si, že ty jsi procházel dneska v pohodě, nebo měl jsem nějaký zádrhel? Já jsem nepoznamenal vůbec žádnej a víceméně mi se házel dobře a kdybych nevyhrál, tak jsem byl spokojený, jak jsem házel. No, samozřejmě si měl o jednoho soupeře míň, první zase ředitelka nepustila. Ne? S tím bych trošku něco začal dělat a já bych taky byl radši, aby si zahrál. No tak třeba někdy příště budu připuštěn. Prosím tě, zaznamenali jsme tady takový nešvar, takový incident malý mezi tebou a panem Žabkou. Můžeš to nějak osvětlit, aby nevznikaly drby, fámy, aby se to neřešilo na disciplinárních komisích a podobně? Ne. Takový nešvar, ty vole, prostě když vyhraje, tak jde tam byl taxíkem, no. Ne, tady nebyl žádný incident, já už jsem to s panem Žabkou vyřešil a řekl jsem mu prostě svý a to už je v pořádku. Jo, prostě to bylo vyřešeno mezi chlapama jako v zákulisí a tak. No, Romane, dneska si dal 1-3 kilo jenom nebo kolik? Dneska jenom 1, ale bohužel za plechovku, pozdě. No, ale ono bylo zase důležitý. Já dal taky 1. Ale bylo zase důležitý, protože bylo právě ve finále. Bylo a to mě právě vyšvihlo až na první místo. Tak to už je úplně všechno odsud z další
Ježišmar, z další BBO devítky. Příští týden máme malý klasický turnaj, který hrajeme na dlouhém mazání tady na Zličíně. A potom už se blíží obuz velikonoční turnaj Bachan, nechce se zmást. Je to v rámci BBO Live Hide Tour, ale dali jsme ten již tradiční název obuz velikonoční turnaj, který už je vlastně několik let, a vyčlenili jsme ho, vlastně ten název jsme udělali prostě solo obuz velikonoční turnaj, ale body sbíráte dál do celé BBO Live Hide Tour. Všechno je na obsazovačkách, rádi vás uvidíme, nezapomeňte i Severočeši, že v Chomutově hrajeme BBO Chomutovské dvojice, a prostě všechno je na Facebooku našem a na obsazovačkách, a uvidíme se a mějte se, a my už jdeme spát. Nazdar!